co jsme všichni? Začneme modrá od jedničky, hlaste se. Jak se hlásí modrá jedna, kurva? Ale že to je číslo a že jste tady. Jedna pět, zde. Modrá šest, zde. Modrá sedm, zde. Modrá osm, zde. Modrá devět, částečně, zde. Kde je zbytek částečně? Nejsem žádná Megera, abyste vyžvala. Modrá devět. Kdo tady ještě není, kurva, dělejte! Takže do deseti, jo? Kdo nebude do deseti, tak to má za pár. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Všichni tu přišli. Sem. Všichni sem. Všichni rangere, vem si je. To už to šlo Nezařazujte se vůbec, zůstajte tady. A všichni sem, všichni co přišli teď. Všichni co přišli teď tady na tohle místo. Dolu. Opovažte se někdo zařadit, kdy nás budou klikovat všichni. Sem. A nahlas počítáme, jo? Všichni za nás. Jedna. Jedna. Dva. Tři. Já se nezazval, tři. Rychle. Budete všichni chcípnutý, my se vám budeme smát.
the world's got hope in the city where there were war. Made for the pain, it's a battle I'm running toward. Calm to the dawn, I'm embracing it to the core. Forced in the fight and get ready for many more. And off from up from the jump, I ride it out with the pump. Squeezing for that release, I aim and let it dump. I hear a roar of a sound, I'm feeling it through the ground. Mayhem in the city is keeping, but I am bound to rise up amongst the many with no fear. Full squad, we at it, we finish them all clear. Through the rumble, we rumble, never running from trouble. Keep my head on the swivel, you know I'm scoring for double. Searching for that release, swimming at it, repeat. Wash your hands of them sands and fighting till we see peace. It's the least we could do in the world, I need the brave. Know the lost can be saved, surviving the end of days.
Yeah.